Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Nedávno, konkrétně 30. března 2020, to bylo přesně 100 let od schválení naší československé, dnes již české vlajky. A možná jste dokonce zaregistrovali podobnost české a filipínské vlajky a zamysleli jste se, zda to nějak mezi sebou nesouvisí. Proto v tomto videu bych se podíval na vznik obou vlajek a vyvodit z toho nějaký závěr. Pojďme tedy na to. Začněme nejprve u naší české / československé vlajky. 28. října 1918 byl vyhlášen nový stát, Československo. A samozřejmě to nebyla jednoduchá cesta. Pro více informací si můžete pustit video, jak vznikl náš československý stát. No a když vznikne nový stát, tak se musí vymyslet měna, způsob vlády, přesné určení hranic a mnoho dalšího, ale také vlajka. Symbol, který by nás ve světě reprezentoval. Původně jsme využívali náš tradiční symbol Čech, bílo-červenou bikolóru, která vládla již v den vyhlášení československého státu. Bohužel to mělo hned několik problémů. Stejnou vlajku již mělo naše sousední Polsko a vlajka by se pletla i se sousedním Rakouskem. A navíc vlajka nějak nezastupovala našeho spojeného bratra, Slovensko. Proto padl nápad použít ještě barvu modrou. Protože díky tomu bude vlajka zastupovat jak Čechy, tak Moravu a Slovensko a navíc stejné barvy mají naši nejdůležitější spojenci Francie, Británie, USA a předbolševické Rusko. To zní sice dobře, ale jak se modrá barva bude ve vlajce vyskytovat? Tento problém měla vyřešit znaková komise, vznikla na konci roku 1918. Tam padlo hned několik návrhů, které si nyní můžete prohlédnout. Nakonec to však vyhrál návrh Jaroslava Kursy s modrým žerďovým klínem. Zajímavostí je, že původně klín sáhl do třetiny vlajky, ale po četných protestech a z estetických důvodů, aby to lépe působilo na člověka, se natáhl do poloviny vlajky. Vlajka v této podobě byla schválena 30. března 1920. Československo zastupovalo až do roku 1993, jen s přestávkou během protektorátu Čechy a Morava. Po rozdělení nám České republice vlajka zůstala doteď. A dle mého názoru si myslím, že ji máme stále krásnou a jednoduchou i po těch dlouhých stoletech. Nyní se podívejme, jak je to s filipínskou vlajkou. Tam je to však o něco více složitější. Na Filipínách, které bylo součástí Španělska, vypukla revoluce a navíc i americko-španělská válka, která ještě víc podpořila povstání. Povstalci se rozhodli, že vytvoří svou vlastní vlajku. Tu navrhl vůdce povstání a budoucí prezident Filipín Emilio Aguinaldo během vyhnanství v britském Hongkongu a byla poprvé použita během bitvy v Alapanu, dnešním Imusu, 28. května 1898. Tento den je navíc na Filipínách oslavován jako den vlajky. Tento svátek ještě u nás nemáme, ale už se o něm přemýšlí. Povstalci nakonec zvítězili a na 6 let získali úplnou nezávislost. Avšak svobodné Filipíny obsadili Spojené státy roku 1902 a poté ještě Japonsko roku 1942 a během okupace byla filipínská vlajka zakázána. Filipíny nakonec získaly úplnou nezávislost až roku 1946 a jejich dnešní vlajka byla přijata až 12. února 1998, jelikož se tam ještě dohadovalo o odstínech barev. No a co vlastně znamenají barvy filipínské vlajky? Červená znamená chrabrost a krev, jež byla prolita během bojů o nezávislost, dále modrá spravedlnost a vlastenectví, bílý trojúhelník rovnost, mír a čistotu a hvězdy tři hlavní geografické regiony Filipín. A ještě je zajímavé, že když je mírový stav, vlajka je vyvěšena modrou nahoře a když je válečný stav, tak je vlajka vyvěšena červenou nahoře. Takže co po tomhle dlouhém výkladu o historii obou vlajek plyne? Že podobnost obou vlajek je čistě náhodná a tedy obě vlajky byly vymyšleny nezávisle na sobě. Té jsme nikoho neokopírovali, jak říká článek na idnes.cz, i když byl samozřejmě myšlený jako vtip, ale naše vlajka pochází z naší hlavy a nikdy bychom neměli zapomínat na to, co vše jsme pro naši samostatnost museli vybojovat. Jo a ještě jedna věc na závěr. Připravuje se opět strašně velký projekt.
Ano, ještě větší, než co jste doposud viděli. Moc vám toho ještě neprozradím, ale co můžu říct je, že bude možná na podzim, pokud to stihnu, a bude to pokračování velmi oblíbené série, takže se máte na co těšit. Díky za shlédnutí tohoto videa a zatím ahoj! Počkej, nech to. To je skvělá muzika. Ty, co to je za muziku? To je státní hymna, ty vole. Jo, vlastně, státní hymna, no, já jenom, že ji nehráli takhle dlouho instrumentálně, tak jsem na ní zapomněl.